Well, hello, Bubble. Hazmat here. Ty vole, omluvte to logo v prostředku, ale tahle kravina zase nejde nahrávat chrapsem. Co se dá dělat? Nicméně, Doom Trooperky zaznamenal ty vole před více jak 20 lety. V zásadě před tak 25 lety. A vždycky jsem si to chtěl hrozně zahrát, jako kluk. No a vida, ono je to na Steamu, zadarmo v Early Access. Takže se na to asi podíváme. Ne? Abych řekl, že jo. Akorát si vůbec nepamatuju, jak se to hrálo ti to. God damn it. Alright, takže tutoriál. Learn the skills to survive on the battlefield. Alright. Hey through Bach. We have a new tutorial under development. If you want to help, join Discord and ask for access. What? Jesus. Wow, ok. Fajn. Jako zatím to má takový fajný cyberpunkový feeling, to já rád. Some basics to how the squad based card game works. Ok. Levorile. Máš 3 akce na kolo. A jasně, hraní každý karty stojí akci. Jo, máš 5 bodů osudu. Destiny points. A to je vlastně jakoby mana teda. Za kterou platíš bojovníky, chápu. Promotion points, towards victory, when you defeat a warrior in combat. Jo. Když někoho zabiju, tak cena toho zabitého se mi připočte sem. Jakmile dostanu 15 bodů, tak jsem vyhrál. OK, rozumím. Máš jenom jednoho bojovníka a stojí 6. Což znamená, že já na ně potřebuji 6, takže meditate. Počkej, jak jsem jako meditate mu jednou a to byla teda jedna akce. Jo, jasně, jasně, jasně. Za jednu akci jsem teda zameditoval, což mi přidalo jednu manu, jako by. Chápu, chápu, chápu. Tím pádem můžeme vyložit tady toho randálníka. What the? Jasně. Jasně, když to ukončím dřív a zbývají mi ještě akce, tak se přemění na manu. A mana mi teda zůstává jako mezi kolama. OK. Mám nějaký demon. Jak to myslíš drobhé? Drob hia. Co mám dropnout hia? Good game! Počkej, what? No dobře, tak OK. Jo, takže vyložil tady srandistu. Rozumím. Want to play some other card types. Let's start with Factory. It generates destiny for you. OK. Že to je jako, jakože enchant. Nebo vlastně landka, teda řekněme spíš. Dobře. What? Let's play weapon link on your shotgun. Power card. Unique to the Mishima Corporation. Will combine is fight and shoot based stats. What? Weapon link. Combine. Takže to zahrnu na něj teda, jo. Jo, takže mu to zvýší útok a to, jasně. Sakra, já jsem si nepřečetl, co že mám udělat. Fuck. Jo, ještě equip můžem hodit, ne? Tak. No a nemůžu s ním jako nějak útočit nebo něco? Asi ne. Alright. Undead Legionnaire. Zombec! Dobře.
Time to attack. Try attacking by dragging your shogun. Jasný. Dragging warrior chooses fight or shoot to be used by both combatants. You have to deal damage equal to higher. Right, if you want someone, I want to kill them and okay. Jo, takže prostě zautočím, nebo počkej, a tak jo, mám jako zautočit hned. A teď abych mu mohl ještě tady něco nadat, ne? Takže to mi teda přidalo jeden Destiny Point. Jo, ale jo, jasně. To bude teda všechno za nula. Tak já mu dám ještě armorec. No. Tady, hustýmu samurajovi, co je tohle? Seek cover to heal wounds, jo, že by se jako vyléčil. Asi, rozumím. No, tady pána nevyřešíme, ale tak můžeme zabít toho zombce, ne? Počkej, já si teda můžu vybrat, jestli čím budu útočit. No tak asi na blízko, ne? Fon 12, cože? Vybrat si... Co znamená to drop here? Play combat modifier. Já jako nemám žádný combat modifier, řekl bych. Vybrat si do skáče, no. Post combat modifier. Já nemám nic takového, cože? Jak to, že není mrtvej? OK, nechápu. Jakože ho musím trefit teda dvakrát, nebo cože? To get him into play, your shogun will kill warriors in only one. Jetatsu je za 7. A takže bych potřeboval. Počkej, cože? Your samurai are slayers. Jo, takhle, takže on je teda. Jo, takže on je prostě zraněný. Takže musím ho kletnout prostě dvakrát, musím na něj dvakrát vyhrát, aby umřel. Chápu. No ale já nedám dokupy 7 many, že jo, nebo 7 vole Destiny Pointů, takže výprc. No nemám na to prostě, takže nemůžu vyložit tady toho blbce. Tak dáme sniperovku mu tady tomu týpkovi. OK. Doraž zombce. Tohle fakt jako nevím, co je ještě furt. An epic victory. Cože? Choose your reward? Jo, já si můžu vybrat, jestli chci manu a nebo ty vítězný bodíky. Tak vem manu, ať pak můžeme vyložit toho dalšího. Že jo? Si to správně chápu. A ještě bych ho mohl něčím, jako, ještě můžeme vyložit tady do toho, ne, počkej, nebudeme vykládat nic. Dáme... Equipment, firearm. Jo, takhle. Jo takhle, aha. Takže on může mít jednu zbraň na dálku, jednu na blízko a jeden armor. Chápu, rozumím. A jak poznám, co je to? Attachment? Taky attachment. OK, dobře. Tak dejme tomu. Počkej, tak můžu ještě útočit jednou, ne? Tak ještě dáme tady tomu blbce. You don't have a tactical action. Jenom jednou můžu zaútočit. OK, dobře. Vole. Right.
Takže máme 9. Jakože máme 9? Jo, to samé se mi dávají ty lentky. Aha. OK, OK. Tak vyložíme tady toho borce, protože všichni samurajové budou zabíjet na jednu ránu. OK, takže buď rychlá. Jasně, máme tady pana samuraje. Můžeme mu dát tohle? Můžeme. No a nemělo to dát něčemu minus 2? Dalo nebo nedalo? Activate. A jak jako activate? Choose target, cože? Jo, takhle, cože, ne, počkej, what? Já to vůbec nechápu, oši. Jaký to výprc? OK. A jak to, kam zmizel ten typ? Já jsem to nepochopil prostě. Fakt jako nepochopil. Do you have any destiny? Jo, destiny points. Tak tohle vyprcám. Tak. Tohle mu teda nemůžu. Only have one of each blade firearm armor. Jasně, jasně, jasně. Takže tohle je firearm, chápu. No nic, tak jdem útočit, ne? Na blízko můžeš, no, řekl bych. OK. Co je tohle? Proč mi to někdo nevysvětlí? No dobře, no. Ty pičo. Tactical fight. To je combat modifier. Počkej, jo, on jde na tohle hajzla. Oh, chápu. Jasný, takže... Jak to, že ho zabil, tak tenhle ten... Jo, protože je Slayer, jasný, takže prostě zabíjí na jednu ránu, chápu, chápu, chápu. OK, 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 OK. No, tak... Co tohle? Combined base. Co to udělá? A warrior might only have one of each KI power. A to je co KI power? Jo, weapon link, tadyhle ještě, jo. Jo, ok, ok, ok. No takže můžeme jenom utočit. Buď ticho. Tam blízko, dáme. Jo. Já si nechám dát victory pointy, to je jasný. No. Už ty, co to je, ty vole. OK. OK. Jo, už mám akci, jo, chápu. Já teda nemůžu útočit přímo do něj, jo. Do týpka, nebo... Jak to je, jako. Tak, hraju já. A co on má? Jo, já už jsem mu dal tu pušku. Aha, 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 takže bych mu mohl dát armor, jasný, jasný, jasný. Jak to myslíš, equipment? Tak to může mít nebo nemůže? Velodeva, to nechci. Takže tohle. Buď rychlá. Že mu to jako... Jo.
Okay. Tak. A budzi chacha. Tak. Když do mého samurajíka, no to se dalo čekat, no. Jsem asi neměl vykládat, ty vole, to bylo vůbec zbytečný vlastně. No nic. Prostě doleš, no. Vítězství. OK. The following cards were updated. Dobře. Following cards were OK. Gary. OK. Following cards were... Máme nový karty. Dobře. Máme další nový karty. Dobře. No. Můžete to mít, můžete to fine. Attack the cards playing or in the store, jasně. Play against an AI opponent. No ale jak si jako postavím balík, nebo můžu si postavit balík? Create dex, jasně. Put dex and view your card collection. Cosmetic collection. OK. Okay. Tak já nevím, tak mám dát single, nebo co mám dělat? Jak zjistím ten quest? Weekly mission. Zahraj 10 válečníků. Zahraj Capital Faction Cards. Tak bude to fungovat i jako když budu hrát proti kompu? Asi nebude, člověče, takže... First available game. Jak jako... Tak Bauhaus třeba. Ty vole. Okay. Jesus! Fucking Christ! Teď prostě dostanu strašně přes držku, jo? Alright, takže... Vyprcnu faktory. Co je, vole? Vyprcnu faktory, říkám. No. Co se měl být, vole? Čura. Co je tohle? Jasně. I combat with fire. Řekl bych, že tohle je ten modifikátor kombatový. A hele. Už ta bábovka, tak pojď.
Můžu točit přímo do něj, když nemá bojovníka. Vypadat atak do Ring of First Turn, jo. No tak... Přesný, týpek. Jo, no, tak... On mi vrátil do ruky, ten zasram krpatej. Do balíku dokonce. No jo, no. Tak jo. Pass direction influence. Equipment armor. Minus 4. Počkej. Jak jako minus 4, proč bych... Co? What? Equipment armor. Tak to, jakože mu to ubere 4 armoru? Dobře, to bylo vlastně. Bože jo. To jsem měl prostě hodit na něj, rozumíš mi? Ale... Nebo jakže to funguje? Ty vole, já to nechápu, vůbec to nechápu. Nebo tak on teda nemá armor, ale healne ho to, když by dostal zranění, tak, takhle to chápu, jo, asi jo. Nejsem si jistý, tyba, co jsem teď udělal, ale něco jsem rozhodně udělal. Jesus fucking Christ. Já bych jednou zameditoval a vyprc bych tohle pána. Buď ticho. Bytec? Tak tam hodím tohle, ať už to udělá, co chce. Co to udělalo? O. Něco se stalo. Co se to udělá? Co? What? No tak to nestih? Asi nestih. No co je ty vole? Já vůbec nevím, co se děje, hoši. Ale vůbec. Alright. Tak dáme pánovi sordínek. Doktorka Diana, ty vole, tak ta je hustá. Tak. Fajtínek. Combat immediately ends your audio. Co? Proč jsem to nemohl půjít? Kurva ty vole.
Nechápu, fakt nechápu. A proč už to nemůžu, proč už nemůžu teď? Prostě, cože? Takže mu to prostě nic neudělalo. Ok, nechápu. No, prostě... No tak a co mám jako dělat? Prostě nic? Prostě nic? No, fakt nic, no. Tak... V pohodě, no. Já nemůžu evidentně nic. Takže... Uf. Aha. Jsem mu utek, jakoby. Máš to prdě. Informace si tak jen. Support ne? OK. Time exit during the moment. One action to a tactical action. Ah, že bychom musel točit dvakrát, chápu. Co se dá dělat, jde mu točit, no. Počkej, tohle dáme. A sebereme mu tohle. Co? Jak jako zakázaný? Cože? Teď jsem... Či píča. Asi jsem si měl zahrát nejdřív proti komku. No, takže jsem přišel o týpka, a, ale... A jo. Zahrajem. Vrátíme si... Co? Počkej, wait? Really? Co se jako stalo? Jo, to nechápu, muši. No nic, budu si muset dát dole asi, asi to, ne? Asi pár bitek vole s kompama, protože fakt jako nerozumím, co se tady je. Jo, tak si dělej co chceš, no. To si pamatuju, tady to. Vince Diamond. Jaký to výprsník. OK. First strike. First strike je mi hovno platný, ale že jo. It's not your turn? Ale cože? Tak proč jsem to mohl za... Cože? Tak proč mi to nabídlo, ať to zahraju?
What? To je výprc, vaši. To je absolutní výprc. Divný, chápiš to? Exit cover, ty vole, cože? To ten tutoriál mi teda moc nepomohl, upřímně. Nemám, já. Tak jednou zameditujem. Co? Co to jako udělá? You don't have enough action points. No tak proč mi nabízíte, ať to zahraju? Tak jste normální. Ty vole... What? Jo, a tak tohle není Michael, takže proč mi to nabízí, ať to zahraju do píči. Ty král. Já nemůžu nic dělat, tak proč? Proč mi to furt nutí tuhle kravinu, kterou ani nemůžu použít, sleduj. Buď. Co? Vždyť není moje kolo, jak to, že jsem to zahrál? Tak jste normální, ty vole. Tohle tam naftem, ať už to udělá, co chce. Aha. A ještě mu zeberem equipment. A ještě... Ještě vylepšíme bábovku. No pojď. A je mrtvá. A jak to, že je mrtvá? Teď to není Slayer. Já to fakt nechápu. Prostě vůbec. Vůbec to nepovídám. Vůbec to nepovídám. Jak to, když mám jednu akci, ty zmrde? Mám jednu akci. Co? Doom Trooper Actions. OK, já chápu, že je to Early Access, ty vole, a je to verze 0.1, ale... Cože? Mám jednu akci, proč nemůžu vyložit píču se? Já nevím, prosím. Já to nechám. Když to pauznou, tak co? Jo, tak si jako prodloužím ten limit. Aha, no tak to nic. Jak to, že mám jenom dvě akce? Nemáš dost akcí, jo, ok. Protože jak to? Já.
Tak máš jako dvě akce s kartama a jednu útočnou? Nebo jak to je teda? Jo, whatever. Sika. Já myslím, že aspoň odevřem nějaký pitlíček, chápeš? Jasný, když má, takže když má dvojnásobný útok, než on má obranu, tak je prostě automaticky mrtvý úplně, jo? OK. Jo, jo, můj kolec. Co já tady, ty vole? Já mám jedinýho bojovníka. Doslova ani jednoho. This move is not allowed. Jak not allowed? Víš? Jak not allowed? A proč bych to nemohl jako zahrát do píči? Doslova, tady není napsaný důvod, proč bych to nemohl použít. To je prostě enchant, vole, který tady vyprdnu, ne? Kurva, do prdele už. Uděláme tohle. Je mi to jedno. Ty král. No a to je ode mě asi vše, chlapče, jako. Tohle prostě zahrát nesmím. Nějaký důvod. A nemám dost akcí na tohle, no, takže vyřešil. No ale on mě prostě nemůže jakoby zabít, jo? Protože prostě mi nemá co zabít. Takže, fuck you, asshole. Počkej, jak to, že už má 17 vítězných bodů a furt nevyhrál? Při 15 má vyhrát, ne? No proto. Ty král, ty budu strapný. No dobře, a... jak bych tady jako koupil... No dobře, já bych si chtěl ale teda koupit pytlik. Nějakej. Prostě nějaký pytlik bych si chtěl koupit. To je nějaký kompletný myšel. Ten the stall. Já vím, ale já nemůžu najít ten stall. Ah, the stall. Oh, všechno za reální prachy. Výborně. Tohle je fré. Berem. Proč bych si kupoval? Já to jsou pytliky tohle, aha. Takže potřebuji 200 coinů a mám 5, abych si mohl koupit pytlik. To je dost brutální, ne? Tak počkej. Fucking... Ach. God's law. Mnoho achievement za čas, který běhám dom tu. OK. Card collection, you can find new deck templates, get new decks below. We will be giving out new free starter decks. Sure. Jo, ale... a tohle jsou teda moje karty, jo? Jo, asi jo. A... tak vytvoříme nový balíček. Co to je čo?
Tohle jsem měl jako plagát v abíčku jako malej, takže zkusíme tyhle ty kusy. A jak poznám, že... Co? Jak poznám, že on je z kapitolu? Jako asi je, když mi ho to nabízí, ale jako, jak to poznám na té kartě? Gucci chláchla. Jo, takhle, tenhle, on je neutrální, tenhle píčus. Aha, už rozumím, rozumím. Takže to může být v každém balíkci. OK, no, tak tohle si bereme. Co? Já nechci udělat kopii, já si chci dát do balíčku. No tam musím takhle růčo jako prcknout, jo. Okay. A proč tu není napsáno třeba, kolik těch karet můžu mít v balíčku? Nebo kolik chci? Jako díly? Prostě za pět, ne, ten idiot, ty vole, ten je marný, ne? A zase na té kartě jako nevidím... Nevidím, vole... Co je zač? Nerozumím tomu. Tak... Co? Já to fakt nechápu. Vůbec nechápu. Za 9, tady mrzák, ty vole. No, to je třeba hezký, tak tohle to znamená, tak tohle je ten znak, jo, třeba pod tím číslem, tak teda znamená tu afilaci, jo, jako. Tak asi jo. Support, hele, to se mi líbí. Uses 3D at the beginning of his drafts, that every, jasný, discard, to je hustý. Za dvě akce to zahraju. A on pak kdykoliv na začátku kola mu to sebere prostě 3 many. Ale tady ta karta zmizí, jakmile má 0 many. No ale líbí se mi to. To je velmi dobrý. Jasný, přidám to dost dobrý. Armor. Instant armor, to je pecka. Ty vole, tu se snažil nakreslit Patrik, vole, to si pamatuju. Heal target warrior, za 0 akce. Jo, to je asi jaký dobrý. Ne? Jasný. Free Marine. Co znamená Free Marine? A Type of Warrior, a dobře. Ty vole, 7 je hrozně hafo, ne? Moje. O, jako tam prdneme, viď? Ah, konečně něco levnýho. Modified combats may be made into the beginning of the shoot. By during your turn or during combat, modified combats may be. Jo, že se nestřílí, že se prostě nemůže střílet. Jo, to je dobrý, ne? Ještě to plán ten burn. To je přijaký cool. Your acquisition points 0. Pohodě. Tyhle je nutný, aby mi to ukazovalo i ty karty, co teda nemůžu mít. Zaplať pánbůh za ty dary. Tak.
To si taky pamatuju, toho mám na tom, ten byl na tom plakátě. Each other warrior in its squad. Jo, no, asi samý warriory, ne? Nebo ne? To si taky pamatuju. Tyjo, to jsou všechno karty, které jsou 25 let starý, vole. To je nějaký divoký, ne? OK. Asi tohle zkusím. Třeba to si tam jako můžu dát ještě jednou, nebo co? Au, oh, to si tam můžu dát kolikrát chci? Nebo... What in the sweet name of Jesus? Jak to, že už je to zas? To už jde mimo začátku, nebo co? Asi jo? Takže to jsou všechny karty, co mám. Jo, tak tohle nemám teda, ho, víckrát. Jo. OK, to je solidní gun. Já ty prdím. Play anytime. No, nevím, co jsem to do kombatant skutím. All contact. Jo, takže se pak může jenom střílet zase, první. To mi přijde taky dobrý. No a jak ten balík jako uložíme, nebo... Serem tam fakt tory, dobře. Taky nemáme, jo, ok. Taky nemáme. Aha. To je ona Kipawa. Co to je Kipawa? Jak mám vědět, co je to Kipawa? OK. To je ono Varios. Varios. Dobrý, tak řekněme, že to je hotový. A ty co s tím? Až to nemůžu přepsat. Ono co nejde. Já nemůžu přepsat ten deck. A budu klidně infected, ty vole. Sice jsem v karanténě, ale jsem zdravý. Ale dám si klidně infected, vole, už to všechno jedno. No a teď, když se jako vrátím, tak... Proč to nemůžu? Co je tohle? Asi co? OK. Ale já bych chtěl jako přepsat tady to. Prostě nelze. Dobře, tak dám back a ten balík jako se uloží, nebo jako neuloží, nebo... Invalid. Musím, jo, potřebuji mít 60 karet, takže to musíme něco přidat ještě. Ale... Proč teda? Tady nikdy není napsaný počet těch karet, které už tam jsou do píči. Jakože vysloveně není. Nebo jsem úplně slepej. No nevidím tu počet 23. Jo, takže tadyhle je počet karet. Rozumím. Fajn.
Ambush. Well, I'm defending combat first attack. Se zase tohle. Ty král. Jasně. A jak poznám, kolik jich mám, ty vole? To se jako taky nedozvím tady prostě. Mám každýho jednou teda, nebo dva? Jaj, ty vole. Nic, tohle asi nebyl dobrý nápad, ty vole. Nemám, nemám, no a tak, a jak... Someone is looking for a fight. Jo, takže... Kurva. Ty vole, tak to abych ten balík naplnil, tak tam musím dát vlastně úplně všechno, co mám. Díky. Jo, hele, on je to vlastně docela dobrý, už to chápu, co to dělá. Mám to jenom jednou, chápu. Nimrod MK2, ty vole. OK. Immediately after the place condition. Když pozor, máš power immunity. Co je to power immunity? Warrior may not be direct target of powers. In all active powers. In combat with this warrior. To je dobrý, ne? To je vlastně hexproof, ale takový. Peace Plot Guides, no to si myslím, že je dobrý nápad. I když. Dual Wield. Jo, že může mít dva tady ty meče, jo. Jako. OK. To je hustý. Tohle má taky dual wheel, takže může mít dvě tady ty bouchačky. Dobře, začínám rozumět trošku. Nemáme, nemáme. Ty vole, myslím, že to asi fakt nemá cenu. Protože... Jasně. Že jediná možnost, jak docílit 60 karet, je dát tam prostě úplně všechny, co mám. Řekl bych. Fucking fuck. A ani to nestačí, ty vole, to už bych řekl, že jsem tam dal všechno. Fucking. Fucking fuck. Gain. For each warrior. Okay. Kurva.
ty vole, nedám dokupy 60 karet v životě. Kurva, do psí díry už. Ale tak aspoň jsem se podíval, co tady jako... Chápeš, já vůbec nevím, co ty karty která dělá a... Takže... Aspoň teď už některý poznám. Trošku. Co to je key power, ty vole? Pak ne? Kurva do prdele. Co tohle? Jo, to je jakoby counter. OK. Máme jeden, skvělý. A pak si máme mi tohle. Do psí díry. Poslední karta, dáme tam tuhle. Ha, 60 karet. Takže už ho můžu přepsat. Ne, nemůžu. Ještě nemůžu. Takže tohle je untitled deck. Ale napřed tam nic nejde. So, yeah. To je fakt paráda, ty vole. No ale dobře, tak, tak jo, tak dáme ještě jednu bitku, ne? Tak zkusíme... Zkusíme, že to dělá pro skills. No, ale bude se mi to počítat do toho úkolu? Co? Ale kurva, píča. Říkám tenhle. No. A... No. A co jako? No, teď jako dobrý, ne? What? No já chci tenhle, prostě. Cože? Takže prostě... Proč se tam prostě nejde dát? Že píčo, hej, tak to je mrtka, ty vole, skrtka. To mě poser. Já nevím, no. Oši, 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 ty vole. Tak tohle je fakt jako poprc. Kurva, co je? Mhm.
Počkej, to je furt ten samý chlápek. To je ten samý, se kterým jsem hrál předtím. Jsme jako dva lidi na této celé planetě, který to hrajou. Dva jediný idioti tady u toho sedíme prostě. Ty bečo, tak to je na mě moc, ty vole. Wow. Takhle hraj ty blbštajné. Než mi z toho praskne kokot. Já bych si strašně chtěl odevřít pytlíček totiž. O, dobře. Okej. Okay. Bůh, čichá. No a to je asi všechno. A to už to Warriors. Počkej, proč by... Co? To jsem vůbec nepochopil. Proč mi na toho Vojtcla hodil víc životů? Nebo co mi to na něj hodil? 5. Jo, cenu! Chápu, on zvednul cenu toho hajzla. Rozumím. Tak to je určitě nějaký svinstvo. Protože jasný, on ho pak zabije a jo, chápu. To je zmrt. Ach. Ale já už tomu asi rozumím, tyhle, trošku. Já nechápu, proč si teda nemůžeš jako udělat ten svůj balíček, nebo ty jsem jako nepobral. Nicméně tam psali, že když začneš hrát teď, takže ty karty ti prostě zůstanou až do té jako plné verze. Že to se jako měnit nebude, že by to pak jako skračnuli všechno. Otázka je, jestli plná verze bude placená. Já bych řekl, že by nemusela stejně jako ty magicky, protože stejně budou vydělávat na chudácích, tyhle, co si budou kupovat pitlíky jak blázní, že? Já bych chtěl zautočit jako do něj. Spůč. Jo, to takže můžu zautočit přímo do něj. Aha. A jak to, že jsem dostal 5 bodů, když jsem měl dát jenom za 2, ne? Jo, jako to se teda sčítá útok i to? A to by měl stejně jenom 4, jak to, že jsem udělal za 5? Do píči, já to fakt nechápu, chlapci, tohleto! Vůbec nerozumím. Okay. Jen si poslyš, chlapče. Enemy action. Sign one and close. Já jsem chtěl zahrát tady tuto. Playdonic combat immediately ends. The player does not. Kurva, se to měl zapauzovat.
Aha, to taky nemůžu, no, jasný, chápu, chápu. To jsem posral. Takže týpek je zraněný, rozumím. Jak to si utečí znovu, ty zmrdě? Počkej. Pauza. Tak. Dragon Street. Nahodíme mu i Beijo Action. Ještě mu dáme tohle. To stačí. A jsem ho zabil. Okay. To je chlív prostě tady dole, ty vole. Jo no, si dělej co chce. Ale hustý. Takže za dvě akce hodíme tohle. Cože? Proč? To je úplně zbytečný, tady všechno prostě. Úplně k prdu. Úplně k prdu. A fakt mě teda vysílá, že nevíme, jak udělat ten balík. Tak to asi ještě nefunguje, nebo cože? Jo, no, no. No, no. No, zdej to chceš. Že tohle mi stejně k hovnu. Takže ho může zautočit. Jo, nemůže. Kurva, se to tam nechtí hodit. To mě normálně... Ty vole... Prosím vás, tohle, jo? Děkuju. Tak, máš po píči, blbečku. Counter, vole. No, jo. Co teď, ale? Co teď, prde? S ním už utočit nemůžeš. Moment. Jo. Pak prdu. To asi bude hodit. Poznám, že to je unique variant. Hmm.
Tak co ty zmrdíku? Co tady tohle, ty vole? Moment. Cože, k čemu ti to bude? Okay. No to nepůsobí, OK. Co? Vůbec jsem nepobral, co se teďka stalo. Tak, counter, já na to pičovinu. A máš to. Alright. Máme tři manínky, což je v piči. Jasný, vyhýlujeme ho tady letím. K tomu začínám rozumětí. Jen tak zlehka. Jasně. Už taky mohl hodit. Bariory tady nemají, bariory gaňky. Jako proč ty vole, čo? Co? Nerozumím. Takže by mi to moc pomohlo. No to vše. No jo. No jo. Takže, budu pařit domtrooperky a magicky. No to jsem vždycky chtěl, to je skvělý. Ale ty vole, asi si k tomu budu muset pustit nějaký jiný soundtrack, vole. Jak se pozná, že... Whatever. Jak se pozná, že je to unique Pichus? Že jako pojmenovaný? Asi jo. Asi jo, asi jo. Okay.
Ugh. No velký target, jasný, jo. No tak to jsem tady platný, ty vole. A co to znamená, že exit cover, ty vole? To mi jak jako nikdo zatím nevysvětlil. Počkej, jak, ale můžu zaútočit třeba tady na toho zmetka, ne? Ty bůčicha. Frontline? Tak opět, proč jste mi dovolili ten kombat dát, ty vole? Šuráci vyprcaný. No, řekl bych, že to stačí. Staneš bůči chlácha. Takže jsme zranění oba, jo, jako. OK. Skvělý. Počkej, jak to, že on ne? Já nerozumím. Já fakt jako nerozumím. Jo, whatever, ale... V nestřežený chvíli tam asi ještě něco hodil, čeho jsem si nevšiml. No, whatever. On tak dělá, už nesejmej, ty vole, no, děkuju. A jak vůbec poznám... Tak. On teďka vybral, jakým kombatem na mě útočí. A já to jako nevím teda, jo. Jestli útočí... Nebo co. No šup, ty vole, konec, no. No šup, je konec. Má 17. Hej, hro. Má 17. Na 15 končíme, vzpomínáš, hro? Hej. Okej. Tak já už tomu fakt jako vůbec nerozumím. Fakt vůbec. Do prdele, tak proč mě... Pičo, tohle mě fakt vytáčí už. Tohle taky nemůžu teď použít, ty zmrde, takže proč mi to nabízíš? Kurva. 25 let stará hra, ty vole. Magicy běží už jakou dobu, taky. A nejste schopný to naprogramovat tak, aby to člověku nalezlo na nervy, ty vole. Jako vážně. Taky nejde. Já nemám akce žádný, jo, ha, tak to jo. Tak to pracuje. Jak to, že on má 17 bodů a furt nevyhrál? Já to prostě nechápu.
Já to prostě nechápu. Fakt ne. Čo? Co řešíš, Blbštajne, ty vole, to máš vyhraný, ne? Ty vole, kurva už. Patě, vole. Art spell, ty vole. Co je to art spell, ty píčo? Support prostě, já nevím, ne? Ale když už má, ještě konec, ty vole, prostě, kurva, hele, ale žup, je to, jasně, že nejde, tak proč mi to nabízíš, ty vyprcaná hromada hoven? Ha! Nevím, co jsem udělal, ale udělal jsem to. Tak. Takže já prostě nesmím mít žádného bojovníka a ještě on musí mít 15, jo? Dobře. Jsi král. Co denní úkoly? Capital Faction Cards. Jo. Co? Takže to už jsem to myslím jako udělal. A co mi to jako dalo? Crafting. Acquisition points. Už bych si mohl vyrábět kartičky. No ale co jsou mi platný vyrobený kartičky? Když si nemůžu vytvořit balík a pak ho použít, ty píčo. No nic, uši. Tak se mějte si, že já ty vole. Mám z toho docela smíšený pocity, ale to je to 0-1, no tak. Co na tom chlapci zamakají. Tak jo, to čus.